kde jsme? Nemám tucha. V Třebesín. No, a kam jdeme? Jdeme na Rajzovou vyhlídku nejdřív. Mhm. A potom na Třebesínský vodopád. Mhm. Potom na Ovčínské vodopády. Mhm. A potom na Hostěradické vodopády. Hostěradické vodopády. Bude to výlet zhruba na 4,5 km a potom 4,5 km zpátky. Tadem. A jdeme teda tu tady? Tadem. Nejdřív první zastavení, jo, tady. U vodníka třeba? Mhm. Tady nějaký vodník? Třeba? Mhm. Třeba je tady nějaký vodník? Já si myslím, že tudy. Vřímili to mě. Tudy? A půjdeme rovně, nepůjdeme doprava. Jdeme rovně, jdeme po zelené. A po modré. Tady je Posázavská stezka. Mhm. Ano. Já se šikovná. Tamhle ten vodník. Kde je vodník? Tamhle už má hrníčky. To je vodník. Víš, tam je hrníčku. No tak. To je pracovitý vodník. Jsou dušičky. Tohle ne, to má právě dušičky, to by muselo mít za pokličko. No to je pravda. Vodník. Co tady má napsáno? Kdysi dávno, v dobách, kdy tento potok ještě byl, malá studánka, se do této krásné krajiny nastěhoval můj otec. Starý vodník jménem Třeb. V malé vesničce nad potokem, který ještě neměla jméno. Jsem můj otec našel nevěstu, později moji maminku. Maminka byla chudá děvička ze zdejšího statku, který při jejich vodnické svatbě lehl popelem. Necelý rok na to jsem se narodil já. Malý syn vodníka Třeba. Když jsem s mým otcem, jenž byl velmi hodný vodník, chodili do vesnice za zábavou, lidé volali: už jdou Třeb a jeho syn. Zdejším lidem jsme pomáhali, jak se dalo, a za to nás měli velmi rádi. Když po nějakém čase můj otec odešel do vodnické penze, zůstal jsem tu sám. Ale láska zdejších lidí byla tak velká, že mi začali říkat Třebsyn. Podle mého otce a mě. Dnes se po nás jmenuje tato krásná vesnička nad potokem. Místní pan profesor upravil Třebsyn na Třebsín, aby se to lidem lépe vyslovovalo. A to je konec mého příběhu. Dnes tady sedím a koukám kolem sebe, jak se to tu hemží lidičkami.
něco platit na takovýhle baráky? Já vůbec nevím. Ale možná jo. Když tam není elektřina a když tam není voda. No tak asi nějakou daň z nemovitosti nevím co, ne? Jo. Tohle není nemovitost. No, co to je? Patička. Aha. Ale vždy budem. Budem tadyhle. A nevím, kde budem. U ty vesničky, vejte. Tady v tej. Jo. Yeah. Hm? Mám tady. Tady jsme přišli po tůček teďko. Mhm. Teď budeme hrozně moc rovně a až tam bude hodně sprutka zatáčka. Tak tam bude další. Tak tam bude ten ovčínský. Tak jde na ten ovčínský.
To je tohle. Tak to je co? Čerpání. Vody. Tam čerpají ten potůček? No, nahoru, do chat. Potůčku? No. Dobrý. Jdeš horem? Ani náhodou. Díky moc za shlídnutí. Pokud se ti video líbilo, budeme rádi za každý like i komentář. A pokud jsi zvědavý, jak bude vypadat naše další video, nezapomeň si dát odběr a zvoneček. Čau!